Nahrávání se nám spustilo. Tak dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové. Já dám rovnou, zase jsme se teda sešli v rámci toho našeho předmětu teorie obrazu a dám rovnou sdílet obrazovku. Tak, to dáme dolů, taky dolů. A dneska se budeme bavit o takovým jako zvláštním specifickým témátku, který se ovšem dá podle mého názoru taky nějak zobecnit. A bude to téma vztahu mezi jeskyní a obrazem. Jeskyně, cave a spol. Jeskyně. Na jeskyni jsou asi takový tři oblasti, které nás můžou z hlediska o obrazových médií zajímat. Jednak ten samotný specifický prostor jeskyně, což je nějaký kvazi architektonický prostor a architektura sama o sobě je taky určitým typem obrazu. Nemá jenom nějaký funkce, nemá se tam jenom bydlet, pohybovat, pracovat a tak dále, ale je to nějaký typ vlastně trojrozměrného obrazu, taky architektura, ať už zvenku nebo zevnitř. A jeskyně je teda nějaký kvazi architektonický prostor. Za druhé, poměrně existuje docela dlouhá tradice výskytu obrazů v jeskyních. Ta tradice je přinejmenším tak 30-40 tisíc let stará. To taky víme, k tomu se taky zmíníme. A za třetí se v jeskyně vyskytují i jako specifický téma, specifická motivika ve výtvarném umění nebo v obrazových médiích, v obrazových reprezentacích, třeba s kultovníma námětama, to znamená poustevník v jeskyni a podobně, nebo s takovýma kvazi politickýma nebo jako nacionálníma tématama, jako je třeba, že údajné to vojsko je skryté v Blaníku, v nějaké jeskyni, v té posvátné hoře, až bude nejhůř, kdyby to někdy přišlo, tak takhle vyrazí z té jeskyně, vidíte, tady už vyráží, tady to bude asi svatý Václav, který tak jako tam povlává vepředu, tady za ním jsou ty s těma, to nejsou ukazovátka, to jsou dřevce, ale to jeskyně, to vypadá trošku, že jenom projíždí, to vypadá spíš jako tunel, protože buď to pouze projíždí, anebo vyjíždí z té jeskyně, takže může mít i politické souvislosti, nebo v rámci nějaký vlastně popkultury může být tím, tou oblastí fascinace, zvláštních tajemných příběhů, třeba tohle jsou ilustrace k vydání třech románů Žila Verna, který se jmenují Cesty do neobvyklosti, nebo neobvyklé cesty, Voyage Extraordinaire, extraordinární cesty, neobvyklé, takové to. Jednak to je ta cesta pod povrch, Voyage do centra země, cesta do středu země, jednak je to ta cesta do těch zamrzlých oblastí, pustin a tak. Jednak je to ta cesta na měsíc tady, že vystřelili někoho z obrovského děla, on tak přistál na měsíci. Jednak je to třeba ta cesta balónem a podobně. To jsou ty neobvyklé cesty. A ty neobvyklé cesty můžou, nebo ty fantasy příběhy, řekněme, se můžou právě odehrávat i pod tím povrchem, v těch místech, které jsou skrytý, tajemný, temný a máme pocit, že se tam budou vyskytovat nějaký fantaskní monstra nebo nějaký prostupy do minulosti, prostupy do pravěku, že se tam jako zastavil, skameněl, fosilizoval ten čas a podobně. Takže ta cesta k tomu skrytému, neobvyklému, k tomu, co je jakoby za tím viditelným povrchem, ta jeskyně většinou je braná jako metafora toho, co se skrývá za tím viditelným povrchem. A za tím viditelným povrchem se můžou skrývat ovšem třeba v opeře Richarda Wagnera. Malý moment, já si to jenom tady najdu, když už říkám takový úvod. Opeře Richarda Wagnera, Tannhäuser, v prvním dějství. První dějství se odehrává v takzvané Venušině jeskyni. Takže tam bydlí Venuše, je tam s ní ten Tannhäuser a Venuše, jakožto bohyně mimo jiné lásky a tak se tam skrývají teda ty erotické věci, jakoby v tom zákulisí. A když Tannhäuser uprchne z té jeskyně, veden nějakým takovým náboženským pocitem, tak na tom povrchu se věnuje jakoby tomu řádnému, cnostnému životu
A na čas myslím, že se vrátí k té Venuši, do toho skrytého, tajného, do toho odvráceného světa, ale pak konečně vykoná tu pouť do Říma, smíří se sám se sebou, je spasen a celý šťastný umírá. Stejně jako ta jeho milá, na tom, ta platonická teda láska na tom povrchu, v tom viditelném světlem, prosvětleném světě, ta také umírá, ale jsou šťastní, že se teda zbavili toho hříšního, jakoby skrytého světa. Takhle by to používal trošku ten vztah mezi tím skrytým, temným a tím světlým by vlastně naznačoval i Platón, že jo, jeho dialog o jeskyni, Platónův dialog o jeskyni, to tady nemám, myslím, žádnou fotku, to si tady někde najdem. Takže v té jeskyni, ta jeskyně je naplněná tím nepravým, falešným, iluzivním, lživým kvazipoznáním, jenom těmi stíny toho pravého poznání. A my musíme vidět do toho světla té pravdy, to nás na chvíli osilní, ale pak teprv jako nalézáme ty pravé ideje a ten pravý svět. Takže ten dialog o jeskyni Platónův je taky takovouhle oblíbenou metaforou, že to skryté, to tajemné, to pod tím povrchem, to za tou oponou, to v tom zákulisí, tak tam je to špatně, špatně z hlediska poznání, že je tam tak faleš, lež, nepravda, hřích, monstrozita a temnota, jo, tak to jsou ty tradiční kliše, tradiční stereotypy, tradiční kliše. Lidé v paleolitu asi tenhle problém neměli. To by si nevytvářeli v jeskyních právě ty nejdůležitější kultovní místa své doby. Tak teď nějakou ilustraci Platónovi. Platón cave drapeit mrázky. Jo, tak tady třeba, tohle je někdy z období baroka, zřejmě kresbička k Platónu, to je celý, je to v té jeskyni, tady jsou ty chudáci, kterým se ukazují jenom ty stíny, že tady za tou zdí je to světlo, tady na vrchu té zdi jsou postaveny nějaký nápodoby, makety věcí ze skutečného světa, ty vrhají stíny na protilehlou stěnu jeskyně a tyhle ty připoutaný chudáci, nevědomí, vidějí jenom ty stíny a jsou to ty zmanipulovaní hlupáčci a musí tedy ven na to světlo té pravdy a tam spatří ten pravdivý svět ideí. No, krásný. Co si přát víc? Tak jako metafora je to pěkné, je to opravdu pěkné. A nebo třeba ten poustevník, tady poustevník Onufrius, vytesaný sochařem Matyášem Bernardem Braunem v lese, kterému se říká Betlém, je to kousek od Kuxu, kde měl zámek a další záležitosti hrabě Špork, barokní hrabě a právě tady si nechal umístit ty sochy poustevníků, aby mu připomínali to pokání a tyhle ty věci. Ten Onufrius původně byl nějaký velký hříšník, mám pocit, že dokonce to byl vrah nebo co. A pak se dal na to pokání, řekl si, že už nikdy se nezvedne s kolenou, bude žít jenom v té jeskyni, v tom chladu a jenom si občas tak vyleze ven. Asi, nevím přesně proč. Ale to odříkání, jo? Tak ta křesťanská poustevnická jeskyně zase se využívala k tomu odříkání. Tak já se tady podívám do svých poznámek nejdřív. Tak čím to je, že jeskyně fascinují lidi už celá tisíciletí, celá desítky tisíc let lidé navštěvují jeskyně a buď je tam něco děsí, anebo je tam naopak něco fascinuje. Jsou to takové dvě tváře jeskyně, ta děsivá a ta fascinující. V tom paleolitu tam hledali vlastně průchod k těm jiným světům. Oni pravděpodobně jako brali ty kamenné stěny, že to nejsou žádný neprůchodný hradby, ale že jsou to takový membrány, skrz který se vlastně prochází stále dál a dál a dál do jiných světů, do nadsvětí, do podsvětí, což nebylo nebe a peklo. Byly to prostě třeba svět předků a svět bohů, jo? Ale v obojí to byly takový transcendentní nevšední světy. A takhle prochází se těma vrstvama, prochází a tady třeba je ten koníček v tom zadním plánu, který už tak jako vychází a je namalován třeba jenom částečně, aby bylo vidět, že prošel tou stěnou. Oni se často ty zvířata malovali jenom na půl, aby bylo vidět, jako, že prochází tou stěnou. Buď vychází ven, nebo dovnitř. Když vycházeli ven, tak tam byla namalovaná hlava většinou, když šli dovnitř, tak tam byl teda ten zadek, že jo, toho zvířete. No, ale nebyly to, ty pravěcí lovci se tím nebavili, jako že by si malovali zvířátka. Jo, to byly kultovní, šamanský nástroje vlastně, nebo obrazy,
který umožňovali ten, tu, evokovali právě to prostupování různými vrstvami, různými světy, různými podobami světa. Když tam třeba byla někde nějaká prasklina, puklina, často se právě malovaly ty zvířata u těch puklin ve skále, jakože prolejzaj tou puklinou, anebo se do té pukliny vkládaly křemeny, což pravděpodobně bylo chápané ten křemen jako kámen, který umožňuje komunikaci s tím jiným světem, buď to s těma duchama předků, nebo s těma božstvama a tak. Tyhle ty kultovní místa se nevyužívaly k bydlení, ty byly většinou velmi hluboko v těch systémech jeskyní, a odehrávaly se tam zřejmě určitý rituály, kulty. Je otázka, kdo přesně z toho společenství měl přístup do těch kultovních prostor, jestli všichni, nebo jenom jestli nějaký ty církevní v úvozovkách osoby. Tak bydlelo se většinou před tou jeskyní v kožených stanech, že jo, nebo pod tím převisem skály, ale ne nebo u vchodu, ale ne někde hluboko v jeskyni, co by tam ty lidi dělali. Tam nebylo ani teplo, ani světlo, oni bydleli u toho vchodu, anebo někde, kde vůbec žádná jeskyně nebyla, ale do těch jeskyní se neustále vraceli. Do některých se vraceli tisíce let, což je podle těch maleb, že některá malba je třeba stará 25 tisíc let, malba hned vedle je stará 20 tisíc let, další hned vedle 15 tisíc let. Jo, a vraceli se tam pořád stejně, protože chodili pořád stejnými cestami. Protože v době lovecké zvířata migrovala v zimě k jihu, v létě k severu, ale v podstatě furt stejně, protože taky ne, že by to zvíře si vždycky vybralo, že by se řeklo, a teď půjdeme tady si projdeme, a mamut by si řekl, a dneska půjdeme tudy, a letos by jsme to vzali tudy. Ne, ty chodili tisíce let stejně, ty lidi chodili taky tisíce let stejně, nosili si sebou ty stany a vraceli se vždycky do těch míst taky tisíce let a k těm kultovním oblastem. Vesměs se krásně vlastně ty jejich díla výtvarná nebo obrazová vlastně vyrovnávala s těmi tvary té jeskyně. Jeskyně nemá žádný rovný zdi, že jo. Jeskyně má, prostě nabízí určitá reliéfní řešení. To znamená, když tam byl nějaký výstupek, který už trošku imaginoval nějaký tvar, tak to jenom domalovali ten výstupek, aby to vypadalo ještě trošku plasticky. Když tam byla ta puklina, štěrbina, otvor, tak aby to vypadalo jako to procházení do těch jiných světů. Jo? Takže oni velmi dobře využívali i tu kvazi architektonickou strukturu, ovšem nikoliv, jak říkám, k bydlení nebo ke skladování a tak, ale k tomu, aby měli tenhle rituální pocit toho prostupování. Nebo ty zvířata, jako kdyby vybíhala z jednoho místa za tou zdí. Tady se ty pratuři rozbíhají, ale není to jenom jako rozbíhající se stádo, že by člověk měl pocit, že prochází tím stádem reálně, tam by ten lovec nešel, že by se šel projít mezi běžící pratury. To by byl dost blbej nápad, ty by ho okamžitě ušlapali, že jo. Ale to jsou ty rituální zvířata, které vybíhají z toho zadního plánu, z toho světa za tím povrchem. Tak. A tak podobně. K tomu se když tak ještě vrátíme. Nebo taky to, protože to neustále vlastně pulzovalo, ten tvar jeskyně nevypadá jako pravouhlá architektura, která vypadá stabilně, že jo? Ale ta jeskyně vypadá, že to pulzuje, že je to organické, že je to živé, tak i ty zvířata musely vypadat, že jsou v pohybu, že jsou dynamická, živá, plná proměnlivosti. Takže když se třeba dělaly takhle ty skupiny, já nevím, lvů a podobně, tak se někdy malovaly ty části. Jednak, aby to vypadalo, že vybíhají od někud z těch jiných světů, a jednak, aby to vypadalo jako pohyb, trošku jak v komiksu. Ano? No? No. Jestli v té době se vysloveně vybrali nějaký lidi, kteří to měli jako na kresce, protože se vědělo, že to je plán. To se opravdu neví, to protože je to úplně jiná, že jo, úplně jiný svět, jo, úplně jiný. Jo, třeba neolit už je podobnější, to byla ta usedlá zemědělská společnost, která si stavila domy, pak postupně začalo písmo, tam už se dá jako to srovnávat s dnešní dobou. Ale ta doba paleolitická, to byly i ty lidi, ne že by měli jiný typ myšlení, jako ve smyslu, že by neměli tak silný intelekt, nebo tak to měli, to je úplně to samé, to podle toho poměru mozku k tělu a tak, že jo,
ale jinak to musíme chápat jako úplně jiný typ světa. Lidí bylo hodně málo, zvířat bylo mnoho. Lesy skoro nebyly, protože bylo, jak byla ta zima, tak žili vlastně v takzvaný lesostepy. Jo, proto mohly být taky velký stáda zvěře, protože měli pratuře a tak nebudou jíst stromy, ty jedí z trávu, že jo. Takže má si za to, že tyhle lidi vlastně měli poměrně hodně volného času. Se totiž nemuseli tolik starat o to, aby něco ulovili, protože bylo málo strávníků, teda těch lidských, a hodně zvěře. Takže měli poměrně hodně volného času a mohli se dost masově věnovat těm takzvaně nepraktickým nebo mimoutilitárním činnostem. Nemuseli by se věnovat jenom tomu lovu a nějakému jako úpravě kůží a úpravě oděvů a těch stanů, ale mohli právě se hodně věnovat nejenom té obrazové produkci, ale oni se dochovali třeba i hudební nástroje, konkrétně flétny, jenom jiný ne, ale flétny, protože byly dělaný z kostí, kam se udělali otvory, že jo, nebo píšťaly, tak se pravděpodobně věnovali i hudbě. Objevily se, když jsou třeba ty figurky, ať už jsou to ty venuše takzvané, anebo zvířecí figurky, ať už jsou z kamene, nebo třeba ve věstonicích se dělali i z keramiky, tak často mají nahoře takový jakoby ouško, na kterým se to asi dalo zavěsit. A uvažuje se, jestli to někdo jako měl na krku, a někdo říká, jeden archeolog, že vlastně z toho dělali takový stínový divadlo kultovní, že se to pověsilo před nějakou tou zdí, měli tam ten oheň, a onak se to točilo a podobně, a ten stín byl velký a pohyblivý na té zdi. Tak to vlastně bylo součástí, že vlastně dělali i jakýsi rituální divadlo, hudbu a tak, ale všecko to určitě bylo provázáno s nějakým typem kultu, ale kdo se tomu věnoval a kdo se tomu nevěnoval. Rozhodně se tomu věnovali i ženy, protože třeba jak jsou i otisky dlaní, že jo, lidských, tak nevím, jestli většina, ale no možná i většina jsou ženský dlaně, to se pozná podle nějakého jako fyziognomie. Nebo třeba na věstovnické venuši je otisk dětského prstu, ale má se za to ne, že by tu venuši vytvářelo dítě, ale že to vytvářelo matka, která chvíli tomu dítěti to pučila a pak teprve se to vypalovalo v tom ohni. Jo? V Altamíře, jak je spousta těch bizonů namalovaná, tak právě z nějakých těch otisků dlaní se má za to, že to malovali skoro jenom ženy. Ale ono to není nic zvláštního, že se tomu asi věnovala do určitý míry celá společnost, stejně jako tomu lovu. Jo, protože i lovu, nebylo to tak jako rozdělený, jak v pozdějších stereotypech se má za to, že lov byl ty muži a ženy, že tam jako dělali, zašívali ty kůže. To ne, protože z kosterních nálezů podle typu třeba srostlých zlomenin je vidět, že stejný typy zlomenin, které souvisely s tím lovem, mají třeba i ty ženský kostry, i ty mužský kostry. Jo, tak. Ale neandertálci měli zlomenin víc, protože neandertálci nepoužívali luky a oštěpy, to znamená nelovili na dálku. Ty museli lovit vždycky na blízko, jenom jako napíchnout kopím zblízka. Takže mnohem častěji se polámali neandertálci, ale měli zase mnohem robustnější kostru. Ty pokročilejší typy takzvané lidí, kteří všichni pocházíme z velké příkopové propadliny ve severovýchodní Africe, že jo, kteří se kolem před těma cirka 100 000 lety začali rozprchávat po celém světě, po všech kontinentech, tak ty pak začali používat právě ten lov na dálku. Takže byli polámaný míň, ale občas ano a všichni hezky spravedlivě, všichni měli spravedlivě zlomeniny. Oblíbený bylo zobrazování koní. Ono se má furt za to, že pořád mamuti se malovali a tak, ale oni vlastně nejvíce malovali koně. Ale koně se nepoužívali ani na to nebyly domestikovaný koně, ale byly velký stáda koní a jednak je taky jedli, teda pochopitelně, takže je třeba i nosorožec, a jednak asi byli významným kultovním zvířetem právě koně z nějakého důvodu. Protože třeba v té jeskyni Chauvet, kde je ten koníček úplně vzadu v tom posledním plánu, tak proč je tam zrovna koníček, že jo? Jo, proč tam není lev, bizon, já nevím, mamut, ale je tam ten koníček, jo? Takže byli nějakým důležitým. Tohle je hezká figurka mamuta, zrovna nemá zavěšovátko teda. Tohle jsou různé věci, tohle je z Věstonic, tohle je z Lasko, tohle je nevím odkud, tady je husa, kachna nebo kdo.
Tak, tohle je jeskyně Šovet. Tohle já jen tak projedu, aby jsme se nezasekli u pravěku. Ale nemalovali se nutně jenom ty organické figurální výjevy, ale něco, co vlastně připomíná abstrakci. Tohle jsou dva čtverce ze jeskyně Lascaux. Těch abstraktních tvarů v jeskyních se nachází poměrně málo, ale za to byly zřejmě považovaný za dost významný, protože podle nějakého rozboru chemického a tak byly několik tisíc let vlastně obnovovaná ta barevnost. Na rozdíl od těch figur zvířat, ty nebyly obnovovaný, tam se namalovaly jiný, ale ty čtverce nám se třeba několik tisíc let furt jako dávaly nový barvy. Asi ten čtverec měl, jo, tady je takový předpoklad, jak přibližně vypadalo malování v Altamíře. Tady je teda osvětlení, oni opravdu se nalezli lampy, kamenný, to byla taková, namalujeme si pravěkou lampu kamennou, prostě tady takhle byla miska, tady bylo takhle držátko, jako trošku vystínujeme, tady se dal nějaký tuk nebo nějaký volej, do něj se dal nějaký knot spletený z nějakých travin. To se zapálilo. Když to dohořelo, tak vedle v něčem měli daný zase trochu tuku, tak tam zase plácli knot, zapálili a hořelo to. Hořelo to jednak dlouho a jednak se to dalo dobře doplňovat. Je trošku srozumitelný ta forma toho, jo? A bylo to z kamene. A našlo se to asi 20 000 let starý. Ono je zajímavé, že podobné formy kahanů nebo svítilen se používaly i v raném hornictví středověkým, až na to, že tam to nebylo z kamene, ale z kovu. Ale taky se to využívalo, že se tam plácnul ten tuk, dal ten knot a tak. No, teda jako pochybuju, že by při malování měla to děcko tady ještě jedno, jo, tady na tom břiše to by možná trochu vadilo. Ale dobrá. Tak, tady máme ty bíky, které jako měly symbolizovat i to zrození, ten počátek, takhle by ten bík nikdy nevypadal v běhu, to má vypadat jako vlastně zárodek, jo? Ale není to ani mládě, je to dospělý bík, ale ve formě vlastně toho zárodku, jo? Zárodek, že se jakoby zase rodí z toho jiného světa do toho našeho světa. Tak, tohle trošku vypadá, oni někdy taky měli, že se malovalo, že to byl napůl zvíře, napůl člověk, nebo se dělali sošky, když třeba je nakreslený někde šaman nebo šamanko, nevím, tak má na hlavě masku v podobě vlastně ptačí hlavy se zobákem. A nebo je figurka šamana nebo šamanky, která má jako zase masku lva, jo? A tady to trošku vypadá, že je ten bizon, ale zase má jako vlastně lidskou hlavu trošku a podobně. Takže tohle to prostupování s tím zvířecím světem, prostupování těma vrstvama, membránama, jeskyň, to, že ty jeskyně byly brány jako ten kultovní prostor, v němž dochází právě, v němž jsou jakoby ty dveře do těch jiných světů, nebo ty závěsy a opony mezi těmi jinými světy. Tady zase jsou občas i nějaký ty geometrický abstraktní útvary, které zřejmě odkazovaly více ne k tomu mimolidskému světu, ať už k tomu přírodnímu, nebo k tomu nadsvětí, nebo podsvětí, ale k tomu specificky lidskému, protože to geometrické, to nebylo nikde v přírodě vidět, to nemohli nikde vidět, žádný čtverec, nic takového se v přírodě nevyskytovalo. Jako tvar, to byl takový vynález člověka, čtvereček a kolečko a podobně. A měli zřejmě pocit, že to jakoby je taková identifikace toho lidského, že to mohlo symbolizovat třeba to, co bylo vždycky nejdůležitější pro tu komunitu, což třeba bylo ohniště. Samozřejmě, že ohniště nebylo do čtverce, ale bylo to ten střed. Střed toho jejich sídliště. To bylo vždycky nejdůležitější. Ale nemuselo být jenom praktický, ale mohlo být i to kultovní. Třeba ve Věstonicích se dochovalo, že je tam to jedno hlavní střední ohniště a kolem jsou takový menší. Ty menší se zřejmě používaly k praktickým věcem, k pečení a tak, ale to střední se zřejmě používalo k těm kultovním. Jo? A celý ta dostředivost a vlastně i to uspořádání, ta pravidelnost, ten řád se dá vyjádřit nějak abstraktně. To, jo, tak zřejmě tímhletím typem se chtěli nějak to, tady nějaké tečky, mamutek,
Jo, to oni někdy i hlínou dotvořili lebku a vytvořili vlastně na půl to bylo to zvíře a na půl to byla socha a to se třeba umisťovalo na nějaký výrazný kameny v té jeskyni, které byly někde uprostřed a mohly fungovat jako jakýsi kvazi oltář. Tohle je ta hlavička z Věstonic, ta je naprosto nádherná, teda ta je z mamutoviny. Je takhle malinká, ale vypadá úplně úžasně. To je jak od Modiglianiho nebo jako nějakého od Picassa, ale ne kubistická, ale nebo secesně vypadá trošku. Nádherná. Takhle nějak mohly vypadat ty stany, aby jim to neodlítlo, protože v těch stepích docela fouká, tak to zatížili tím nejpřenosnějším, co bylo, což byly mamutí kosti. Takhle mělo vypadat stany údajně v Dolních Věstonicích, kde se specializovali na mamuty, protože tam byla cesta v podstatě kolem Mikulova, kolem těch skal, že jo, kolem Pálavy, kde mamuti chodili od jihu na sever, od severu na jih, tisíce let. A když tam přestali chodit mamuti, protože se změnilo klima, oteplilo se a mamuti najednou neměli co jíst a tak, protože přibylo stromů, ubylo trávy, tak i ty věstonice nějak už nefungovaly. Tak. Loutky se používaly, tady ta figurka měla provrtaný vlastně ručičky a tak a bylo to přidělané asi nějakýma kořenýma řemínkama, aby to fungovalo jako loutka třeba při nějakým to kultovním divadle. Neměla to být asi hračka, mělo to být v podstatě takový kultovní divadlo a tak dále. Tak. Jo, tady takové hezké setkání bizona se lvem tak, a mezi nima je taková tečka. Ale neperou se, jen se tak jako spolu komunikujou. V tom reálném světě před jeskyní by se to nestalo. Kdyby potkal bizon lva, tak buď to jeden nebo druhý samozřejmě uteče. Ale tady mezi nima dochází k nějaký takový tý nereálný komunikaci, což naznačuje znovu, že to neměly být nakreslený skuteční zvířata, ale že to měly být ty jako zvířata v těch nebo nějaký jako kultovní významy v kostýmu zvířat a podobně. Tak. No, tohle je ten oltář, jakýsi kvazi oltář s lebkou medvěda jeskyního z Šovet. To tam takhle 30 tisíc let s tím nikdo nehnul. Tak, ty dotvářený. Já to jen takhle projedu, aby jsme se dostali i k jiným jeskyním. Jo? To je jenom takový to, že jeskyně pro lidi byly fascinujícími místy tisíce let a většinou si vyhledávali ty místa i podle toho, jak vypadaly venku. Tohle je třeba nějaká ta řeka v jižní Francii a i zvenku to vypadá velmi reprezentativně a nepřehlédnutelně. Jo, tady to malinký, to jsou lidi. Jo, a tohle je takový obrovský a někde u toho je ta jeskyně. Takže oni si vybírali pro ty kultovní záležitosti i zvenku, aby to vypadalo nepřehlédnutelně a mimo jiný, aby to vypadalo jako jakási ta brána. Třeba mezi různými světy, taková ta symbolická brána. Tak. Pravěku už jo, tohle je nějaký ten šaman s tou lví hlavou. Tohle je taky asi z mamutoviny, nebo z rohu, nebo z kosti, nebo z čeho. Tak. Oni si zdobili i vlastně ty zbraně. Tohle není jenom figurka bizona, to fungovalo, že oni ty oštěpy, aby je dohodili dál a aby z větší razancí tak neházeli, že ten oštěp nedrželi v ruce a neházeli takhle, ale měli páku. Měli takhle takovou páku. Nahoře byl třeba takhle ten bizon nějak znázorněnej. Tady byl takový důlek, tady byl oštěp. Tohle se drželo v ruce. A tím, když byli hodně šikovní, tak tím vrhli mnohem dál, rychlejš, silnějš, než kdyby ta ruka byla tady. Ale museli být opravdu šikovní. Jo, a mělo to mnohem větší razanci. A tenhle ten bizon byl nahoře tady. Ne vždycky, tam byly různý výzdoby, ale když měli čas a chuť a důvod si takhle zdobit i naprosto vlastně běžný záležitosti, jako byly nějaký páky na vrhání oštěpů, tak jednak to naznačuje, že opravdu jakýsi volný čas paleolitu byl. A jednak, že pro ně i ten lov byl částečně kultovní záležitostí, protože si vyzdobili nějakým tímhletím. To nebyl jenom dekor, to nebyla dekorace, to nebyl ornament. To určitě souviselo taky s těma, že i ten lov vlastně byl úzce provázaný s rituálem. Že se nedala udělat přesná hranice mezi praktickým životem a tím kultovním životem. Stejně jako ta stěna jeskyně pro ně nebyla tou pevnou stěnou, ale tou průchodnou membránou mezi tím všedním a tím kultovním a nevšedním. Tak,
Tady něco, co vypadá jako okno, no jako kdyby si chtěli v jeskyni udělat okno, ale jednak to naznačuje, že jak jeskyně je, má hrbolatý tvar, že prostě podle toho, odkud to vyfotíte, nějak, jako když to vyfotíte z druhé strany, tak to bude vypadat rovně, když to vyfotíte odsaď, tak je to zahnutý, že jo, takže to nejsou ty geometrické architektury, které se začaly využívat vlastně od neolitu, pravouhlí. A co to přesně mohlo znamenat, tyhle záležitosti? Někdo říká, no to si tady namalovali pasti, aby měli lepší úlovek, aby jako rituálně přivolávali lepší úlovek. To opravdu dělat nemuseli, protože ty zvířata tam byly všude. Oni nemuseli rituálně přivolávat lepší úlovek, protože ten úlovek jaksi byl naprosto jistý. Jo, takže nemuseli si malovat jako, jo, tak, no, tak. Tak. Jo, tady jak využívali ten povrch, že jo, tady třeba ten krk toho bizona i toho záda jsou vlastně přímo na reliefu toho kamene, který tomu dává tu větší tělesnost a zase ten bizon vypadá, že vylejzá z té stěny, jo, že vylejzá z toho kamene. No. A tak, jo, tohle je lampička, no, měli to i trochu dekorovaný, jsem se dal ten tuk nebo volej, ten knot a hezky si mohli malovat a svítit. Neměli tam pak takovou tmu, pokud těhle lamp měli docela hodně a měli ten, a ten tuk měl slušnou svítivost, tak tam dost tak zásadní tma v té jeskyni nebyla. Tak, dobré, jo, a tady hezky vylejzají ty jeleni právě z té štěrbiny, že jo, tady vylejzají jeleni z toho druhého, jiného typu světa. Tady je ta štěrbina, kde by mohly být i ty křemeny jako komunikační nástroje s jiným světem a ty jeleni, který o tam tuď zrovna vylézají a nesou nějakou zprávu. Nebo tohle je ten šaman s tou hlavičkou, tady má tu hůlku nějakou šamanskou a tady je zase namalovaný u toho, kde je nějaký otvor do jiného světa. On tam býval taky pramen ještě, jo? Tak to bylo taky takový, že ten pramen je najednou z té skály, že jako nás jako to provázalo, ty různé vrstvy světa nám to provázalo. Tak, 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 tak. No je to úžasný, jako pravěk je z hlediska obrazové kultury, výtvarní kultury, teda ten paleolit. Tady je třeba sova. Ono to mělo, že nějaký povrch, když tam byly nějaký zvápenatělý vrstvy a sova byla zřejmě taky důležitým kultovním zvířetem, protože se vyskytuje taky poměrně často. Sice takhle trošku zjednodušeně, ale vyskytuje se častěji i sova. Tu určitě nejedli sovu. Tady jsou namalovaný ty nosorožci tak, aby vypadaly, že vlastně běžejí. Je to takový ten komiksový typ, kde máte figurku a za ní máte jako udělaný takhle ty, aby to vypadalo jako ten pohyb, tak tohle není, že by tam bylo těch nosorůžců tolik, ale že to má vypadat jako, že je v pohybu. Říkají tedy archeologové. Ale myslím, že se jim dá tak nějak rámcově věřit, protože určitě ty paleolitický lidé měli vztah k tomu dynamickému, k té evokaci dynamičnosti v obraze, ne k té evokaci nějakého statického, stabilního obrazu, jak to měli rádi ty klasikci a tak, ale to, ten dynamický obraz. Takže jeskyně, využívání pro různé kultovní záležitosti, souvisí to s tou metaforou tma a světlo, podzemí a nadzemí, duše a tělo s těmihle stereotypními rozdělováními z novější doby, kdy se k tomu temnému, skrytému, podpovrchovému, zákulisnímu, většinou a takovému tomu neuspořádanému ještě, že jo? Protože ta jeskyně není uspořádaná jako ta klasická pravouhlá architektura, tak se vztahuje spousta předsudků, že je to ta neuspořádanost, chaos, neřád, temnota, hřích, monstrozita, ale to jsou až ty novější stereotypy. Tak to rozhodně nebylo na tom úsvitu lidských dějin, alespoň z hlediska toho vizuálního, toho obrazového média. Tak. Nicméně jeskyně v kulturní historii taky jsou spjatý s určitýma archetypama či stereotypama drahocenosti, že jo, že jako vyprávění o pokladech v jeskyních, co tam všechno mají ty permoníci v těch jeskyních schovaný za ty diamanty a za to zlato, že se tam nachází něco, ale taky něco třeba kuriózního nebo archetypálního, třeba v
v renesanci bylo oblíbený vlastně ve sklepeních zámků a paláců dělat umělé jeskyně, groty, kde byly třeba i fontány a podobně. A pod tou nahoře, jakoby na povrchu, byl ten ta klasická architektura palác, zámek, dorský sloupy, jonský sloupy, tympanony a dole pod tím byla ta chaotická jeskyně s těma umělýma krápníkama a fontánama a s tou Afrodítou a s těma Neptunama a s tou antikou a s tou třeba iracionalitou, s tou kuriózností, fantaskností, fantazijností, imaginativností, tak to jakoby se skrývá dole pod tím zámkem v té sala teréně anebo v té grotě, ale bylo to, že ta architektura klasická, ta uspořádaná byla jakoby ta na povrchu, ta viditelná na první pohled, ale někde v tom skrytu byla i ta fantastická složka. Ta grota třeba. Mám to víc rozvádět tohle nebo ani ne? Ono, k tomu se možná ještě, já chci nejdřív trošku projet nějaký příklady, ale k tomu se když tak ještě dostane. Tak, co máme dále? No, v renesanci teda ty groty, a to byly umělé jeskyně, ale v té renesanci to se vysekalo jako sklep, ale neudělalo se to pravidelně, ale udělalo se to tak, ze štuků se tam vymodelovaly umělé krápníky, že jo, aby to vypadalo jako jeskyně, aby to vypadalo. A právě ta jeskyně jako ten bující nepravidelný tvar měl údajně rozněcovat fantazii. Ta klasická architektura měla působit hlavně na rozum a na morální nějaký složky v člověku, ale ta neuspořádanost a fantastičnost měla rozvíjet imaginaci a popřípadě i emoce. Byla to sféra srdce vlastně, jo? Protože srdce bylo brané nejenom jako sídlo třeba víry a tak, ale i jako sídlo emocí. Tak, mělo to působit více na srdce, než na rozum. Tak, co tady máme, takový to na ten, no, dobře, ten úvod bychom tak nechali, já teďko možná projelu letem světem ty obrázky, jo, já je nemám vůbec uspořádaný, ani časově, ani podle nějakých kategorií, ale to nevadí, všechno je to nějak o jakýsi tý metafoře jeskyně a o vztahu jeskyně, jakožto určitý problémů, určitý otázky k nějaký vizuální nebo obrazový kultuře. Tak to takhle uděláme a pak si dáme nějaký jenom shrnutí na závěr, pokud nás nějaký napadne. Kolik máme končit? Půl? 17:20. Tak to bude akorát. Tohle je příklad už moderního umění z druhé poloviny 20. století. Vytvořil to jakýsi Mario Merz. On sice má jméno trochu německy, ale byl to Ital. A je to v rámci hnutí, kterým se říkalo Arte Povera, čili chudé umění. Chudé umění, který chtělo využívat jakoby ne ty vznešený klasický umělecký materiály, ale využívali třeba uhlí, písek, popel, břidlici, hlínu, takové ty jakoby takzvaně neušlechtilé nebo neumělecké materiály. Proto to bylo to povera, to chudé umění. Reagovalo to právě i na prostě na nějaký politický vývoj ve 20. století a spol. A ten Mario Merz většinou dělal něco, co připomíná iglů. Sice iglů není úplně jeskyně, ale není to ten klasický pravouhlej tvar. A ty iglů mohly vytvářet třeba jako tady z břidlice nebo z hlíny, ale on dělal třeba i iglů z neonu, takže to mohlo svítit a tak, jo. Ale využíval tenhle ten jakýsi neklasický tvar, aby v divákovi evokoval vlastně určitý mimoracionální vjemy, než který by měl před tím pravouhlým obrazem a před tím jako jasným, přesným galerijním prostorem a tak. Další příklad, tohle je fotoska z filmu Kabinet doktora Caligariho. To je expresionistický film, ještě němý, černobílý z doby kolem roku 1920, kdy teda byla ještě taková ta druhá vlna expresionismu. Všechny ty kulisy jsou tam daný právě nepravidelně, tak se tak jako bourtěj, hroutěj, jsou tam hodně ty diagonály, žádný pravý úhly, všechno to působí jako takový hroutící se, nepevný, nestabilní svět a v něm se odehrává ten expresivní příběh, což je tohle je zlý doktor Caligari, který ovládá hypnózu
a zhypnotizoval tam takovýho chlapíka, udělal z něj takovýho jako povolného somnambula, který pro toho doktora Caligariho loupí, vraždí, dělá únosy a ten Caligari ho takhle jako zneužívá. Pak se zjistí na konci filmu, že se to všecko zdálo jednomu člověku, který je zrovna vlastně v nemocnici kvůli určitým psychickým záležitostem, ale to nevadí, protože celý ten svět je o tomhletom podivným, pokrouceným světě. Ten film celý je o tom pokrouceným, pokřiveným světě, ve kterém se odehrává ten divoký, pokřivený, expresivní příběh. Tak. Tohle jsou taky takový trošku jeskyně, takový ty pokusy vlastně z 3D iluzí. My dneska známe virtuální realitu, 3D kina a podobně, ale na něco takového vyjímá, to se ještě řekneme, vyjímá nějakých mnohem starších věcí. My jsme narazili v polovině 20. století na pokusy vlastně s 3D kinem, kdy jste měli takový brýličky, jste dostali, jedno bylo červený sklo, jedno zelený, na plátno se to promítali vlastně dva obrázky z téhož se dvou kamer, trošku s nějakým rozestupem a v těch brýlích jste to prej měli vidět plasticky. Asi jo, ale bylo to jenom pro lidi, kteří mají na obou očích přibližně stejně dioptrii a přibližně stejně oběma vidějí a tak. A já vidím hlavně levým a pravým vlastně moc ne, takže mně se plasticita moc jako iluzivní plastičnost jako moc nedávám, ale nevadí. Jo a tady, co přichází z té fantastický trojrozměrnosti, no to spektakulární nebezpečí, diváci na tom plakátě řvou hrůzou, mimozemšťani odtamtud vylejzali monstra, jako kdyby právě z té iluze toho 3D kina vylejzalo to zlo. Tak to byla taková jeskyně kina, trošku. Tady senzorama. To je trochu podobný až na to, že tam nebyly monstra. To bylo oblíbený v 60. letech. Byl to simulátor pro multismyslové vnímání. Tam člověk viděl stereofotku, to znamená iluzivně plastickou fotku, šel mu tam stereozvuk do uší, ještě to s ním trošku zmítalo, ta stolička, ještě se tam třeba nějaká vůně jako pouštěla. Takže to působilo na zrak, na sluch, na hmat, na ten jako hmatovej, když se to tak načich, jenom chuť tam nebyla, že by tam ještě člověku dali víno. Měl to být ale člověk se tam jako ponořil do té multismyslový iluze, jako kdyby se zase nořil do jakýsi jeskyně, do jakýhosi obalu, jako kdyby se tak jako zalézal do takové ulity toho simulátoru multismyslového. S tím souvisí trošku i motivika tunelu, tohle je třeba u expresionistického kreslíře Alfreda Kubina, kde jako nakreslil takhle celé lidstvo ze všech koutů světa se bude ztrácet v těch temnotách, v tom a nevíme, jestli tam bude to zlo, nebo jestli tam naopak bude ta fantastičnost. My vlastně nevíme, co tam bude, protože tady nad tím je takový chlapík, figura, která je vlastně částečně v tom meditativním sedu. On byl docela oblíbený kolem roku 1900, buddhismus a tak v Evropě. Třeba František Kubka jako cvičil jógu a meditoval v buddhisti a hinduismus, teda samozřejmě taky. Jo, a na hlavě má ten měsíc. Tak těžko říct, co vlastně tam bude v těch temnotách, v těch jeskyních, v těch tunelech, na té druhé straně. V tom druhém světě. Pardon, já si dám tu vody. No, není taky divu, že tenhle ten výtvarník Kubin napsal taky jeden román, jeden jediný a nazval ho Na druhé straně. A je to, že nějaký lidi přijedou daleko, daleko, předaleko, nevím vůbec kam, přijedou vlakem k veliké hradbě, vystoupí z vlaku. V hradbě je veliký temný tunel a ještě se tam kolem všude vznáší mlha. Oni projdou tunelem, projdou hradbou obrovskou, projdou mlhou a tam je fantastické, tam je město fantazie, jmenuje se Perla. A tam je všechno jinak, než v takzvaném normálním světě. To znamená, někdy třeba člověk, i když téměř nic neudělá, tak mu dají třeba plat 3 miliony. To je jenom příklad. Jindy, když udělá spoustu práce, tak mu dají třeba 20 halířů, což vlastně je trošku reálný. No, dobrá, ale jsou tam, někdy tam najednou něco, vyrostou baráky nový a jindy zase najednou je snědí mravenci. A tak dále, a tak dále. Je to takový zvláštní, měnlivý svět, fantastický, té druhé strany. Román Na druhé straně, česky ovšem se byl přeložen Ludvíkem Kunderou, což je bratranec Milana Kundery, toho romanopisce, ono je jich víc v rodině, těch
slavných romanopisců a tak. No a jmenuje se to Země snivců, což je sice pěkný název, Země snivců, ale nevyjadřuje to to, co chtěl tím názvem říct ten Alfred Kubin, který to napsal v němčině teda. I když byl z Čech, on se narodil v Litoměřicích, ale byl to náš německy hovořící spoluobčan. Ne ten, jo, protože to ještě bylo jaksi v době, kdy jsme měli lidi tady, kteří mluvili jinýma jazykama, tak nějak, no to, tak, no, no, no. Tak, takže na, nemenuje se to na druhé straně, ale Země snivců, to nevadí, dobrá, tak. Tohle je od Gustava Courbetta, který jednak maloval opravdu jeskyně, ale tohle je zrovna malba vlny. Ale on, když maloval jeskyně, tak to taky maloval jako takový ten zvláštní prostor, který je takový vyklenutý, jako kdyby to byl takový výklenek do toho obrazu, jako kdyby jsme si do toho obrazu mohli vlíst. A zároveň to má hmotu. Gustav Courbet byl malířem vlastně jako těžké hmoty. On vždycky nejvýrazněji uměl namalovat to výraz tíže. Když se díváte na obrazy od Courbetta, tak není tak důležitý téma, námět, to jestli je to modrý nebo zelený, jestli je kompozice horizontální, vertikální, ale vždycky vnímáte obrovskou hmotnost. On je taky první malíř, který vyjma štětce začal využívat špachtly. To znamená, že nanášel barvy i ve velmi silných vrstvách. Ono opravdu je to reliéfní v podstatě. Kestár už neměl tolik peněz na barvy, tak už potom šetřil. Jo? Ale když měl mecenáše bohatýho, tak mohl používat. Tak tohle je teda sice vlna, ale taky taková trochu jeskyně. A tady jsou jeskyně skutečně od Courbetta. On jich namaloval hodně, jo? Jeskyní. A ten tvar toho výklenku, to té hmoty je podobný. Ať už je to vlna, protože ta vlna u Courbetta vypadá vlastně strnule. Když ji malovali jiní lidi vlnu na moři, tak to mělo vypadat dynamicky, že to moře jako bouří, pohybuje se, ale to, u toho Courbetta to vypadá, jako kdyby ta vlna skamenila. Prostě, jako kdyby ta byla fosílie, skamenilina vlny. Protože on nechtěl malovat pohyb, dynamiku, proměnlivost. On chtěl malovat těžkou, masivní hmotu. To byl ten program toho realismu, jak mu říkal. To nebylo tolik o námětech a podobně, ale to bylo o tom, že on měl vztah k tomu materiálu. On měl respekt k materiálu. On chtěl malovat kámen jako kámen, těžký kámen, půdu jako půdu, strom jako hmotný, těžký a tak dále. Lidi vlastně taky, jo. On vlastně na rozdíl od tradičního evropského nerespektování materiality a látkovosti, přinejmenším od Aristotela, tak se Courbet velmi soustředil na to, aby vyjádřil vlastně ty skutečně jako plastický, hmotný, materiální vlastnosti, hmoty samotný. Měl vlastně úctu ke hmotě a vyjadřoval ji těma svýma velmi hmotnýma obrazama. Což je rozdíl od toho, když jsem zmínil toho Aristotela, že jo, Aristoteles učení o látce a formě. Látka, čili materiál, hmota, ať už živá nebo anorganická, to je jedno, je něco podřízeného, je to otrok. A forma, idea, myšlenka, kompozice a tak dále je to, co ovládá materiál, jenom ho zneužije a využije, něco z něj vytvoří a potom to teprv má hodnotu. Ale ta látka podle Aristotela, ale vlastně potom i podle Plotina a dalších, je plná hříchu, temnoty, nepravdy, to spíš podle toho Plotina teda, jo? Ale vlastně nemá sama o sobě hodnotu. Ani ta příroda vlastně, jako ta physis řecky je příroda, že jo? Nemá sama o sobě. Ale teprve na tom západě, v té modernější době, v jiných oblastech mnohem dřív, jo? Ale v té modernější době se i ta physis, i ta matérie, i ta hmota, i ta natura začala respektovat, ale dodnes s tím máme velké problémy, na což postupně tak jako dojíždí naše civilizace, na to nerespektování fyzis, matérie, hmoty, ať už je to ta živá fyzis, nebo ta anorganická fyzis, to je jedno. No, tak. Takže Courbet v tomhle byl trošku jiný. Tak, tady máme jak duše v alchymistickém spisu po nějaký transmutaci vylézá z té bažiny, z té půdy, z té protoplazmy, má nějakou novou, ideálnější formu, protože už má místo hlavy tu průsvitnou kuličku, jakožto ten vlastně dokonalejší tvar. Tohle jsou ilustrace k různým alchymistickým spisům, které jsou vždycky trošku hermetický, ale základní poselství alchymie renesanční přinejmenším je o tom, že z nějaký právě látky
respektive ze dvou protikladných elementů, ať už je to měsíční element a sluneční element, ženský element a mužský element, světelný a temnostní, které jsou na stejné úrovni, tam nejsou jako hierarchie, je promísíte. Nastane fáze jakýhosi hnití a potom nastane fáze opus magnum, velkého díla. Což vlastně tradičně se říká, měl být nějaký ten nástroj k vytváření zlata z nějakých jiných kovů, ale to, o to nešlo, to mělo být vlastně velké poznání. Opus magnum, velké dílo alchymistické, mělo být velký poznání. Ale to k tomu poznání se musí projít těmhle třema krokama. Smíšení protikladů, zamíchání protikladů, v podstatě i jakoby promísení, a oni tomu přímo říkali fáze hnití, ty alchymisti. A z té protoplazmy, z té bažiny se postupně rodí to velké dílo, který symbolicky může být vyjádřeno právě tím dokonalým tvarem té koule, sféry, sféra, sférický tvar, ještě to má trošku ten obličejček, že jo, ale sférický tvar byl vždycky chápaný jako celostní, jako metafora, ano, ano. Jo, kde je ta jeskyně? No ono to není jenom o jeskyně, ale o té hmotě, o tom, že se z toho temného rodí to světlé, z toho nepravidelného, amorfního, rodí to pravidelné, vlastně tohle, že jakoby ta jeskyně je tu jenom už jako metafora, teda je u těch alchymistů jako toho, ale ono, oni když měli tu prohnilou látku, tak pro ně to nebylo negativum vlastně, pro ně to byl základ, pro ně to byla ta báze, ze kterého se zrodí to opus magnum, jo, ale nebylo to nějak zavržení hodný, jo, ale bylo to temné, promísené, nepravidelné, takové to jako dynamické a tak. Jo, ale pak se z toho teda něco zrodí. Ale ta jeskyňovitost, to je spíš jeskyňovitost, určitý princip jeskyňovitosti. Děkuju, to byla velmi důležitá otázka, protože jinak bychom, no. Tady zase jedna ilustrace k Žilu Vernovi, zase cesta, jo, 20 000 mil pod mořem nebo co, kde teda tady buď to jsou ty jeskyně opravdu, anebo je tady zase to mezi tím jako na povrchu, pod povrchem. Viditelné, neviditelné, známé a přehledné, skryté. Takže ta jeskyňovitost jako ta oblast s fantastičnosti, skrytosti, neobvyklosti, překvapivosti. O tom ten Jules Verne a jiní vlastně průkopníci toho fantaskního žánru psali docela rádi a k tomu byly docela pěkné ilustrace, že jo, tak... Takže ta jeskyňovitost jako ta oblastní fantastičnosti, nepravděpodobnosti, skrytosti, ale i nebezpečí, dobrodružství, zážitků. Tak u toho Žila Verna to třeba takhle funguje. Jo, tohle je z jedné manieristické pozdně renesanční zahrady, která se jmenuje Parco dei Monsteri, Park Monster, u městečka Beaumarco. Tady je taková, to je takový zahradní altánek, dalo by se říct, ale v podobě toho rozšklebeného maskaronu. A nad tím je napsáno, to nevím, nevadí, ale někde v té zahradě je taky nápis, teda v italštině něco jako probuď své srdce, nebo otevři své srdce. To znamená, tam je spousta těch nepravděpodobných výjevů a má to právě působit na ty emoce, to znamená na tu stránku srdce a ne na tu stránku toho rácia. Tak a co bylo vlastně monstrum tradičně? Monstrum bylo něco, co má ten neklasický tvar. Třeba srostly na dvou věcí, které k sobě nepatří. Třeba lev a člověk. Nebo to je zrovna sfinga, ne? Lev a člověk. Nebo takový jako ty odchylky od toho takzvaně řádného, od té řádné formy. To bylo to monstrózní. Odchylka od té klasické řádné formy. Ukážeme si nějaký další věci z Parka Monster. Tohle je trošku jeskyně taky, ale on ten manierismus, ta pozdní renesance se lišila od té klasické
tím, že ta klasická renesance více zdůrazňovala právě spíš ty racionální pochody, ale to velmi zjednodušuju, a ta pozdní manieristická zdůrazňovala ty emocionální záležitosti, fantazii, imaginaci a taky i tu, jako tu fantastičnost na rubem té fantastičnosti je ta hrůza. Takže ta jeskyně může být zase tím místem fantazie i hrůzy. Proč najednou v období manýrismu lidi víc tematizovali hrůzu? No, protože ta doba druhé poloviny 16. století byla velmi i politicky proměnlivá. Jednak ku příkladu vznikl protestantismus a nastala doba válek mezi katolíkama a protestantama, pak to vyvrcholilo 30-letou válkou, pak bylo trochu víc klidu, ale v tom 16. století se tohle rozjelo. Taky byl velký spor mezi papežem a císařem, kdy císař Karel V. nechal, myslím, že v roce 1526 vyplenit Řím a papež musel uprchnout do vyhnanství na nějakou dobu a to byla nemyslitelná věc do té doby a tím se jakoby zhroutila ta představa toho uspořádaného harmonického řádu, tak jak ho chtěla ta vrcholná renesance, protože najednou se stalo tohleto jako neuvěřitelná věc, že ty, který mají patřit k sobě, teď jako papež korunuje císaře, že jo, tak najednou se to tak jako obrátilo proti sobě, že to běsnění a tím skončila ta představa toho jako toho harmonického, uspořádaného, stabilního, politického, kulturního, společenského řádu, tak jak si to ta klasická renesance představovala. A manýristi na to mohli už reagovat jenom tím, že zdůraznili fantazii nebo reflektovali právě tu měnlivost té doby. Pozdní Michelangelo už k tomu taky patří. Michelangelovská pozdní tvorba není vůbec klasická. Ty jeho figury se vypadají, že padají, že se hroutějí, že ten motiv pádu ostatně je docela zajímavý a důležitý v manýrismu. Tak si ukážeme nejenom tuhletu jakousi jeskyni z toho Parco dei Monsteri, ale i další věci z Parco dei Monsteri, právě kde byl reflektovaná nejenom ta monstrozita, ale i ten rozpad. Jak tady máme třeba tohle, taky hezký, nebo nějaký toho Neptuna, tohle, slona. A křivou věž. Ta věž nezačala padat sama od sebe, tu rovnou postavili na křivo kvůli tomu, aby reflektovali právě, že ten svět se hroutí. Ten svět klasický renesance se bortí. A ta věž, která byla schválně na křivo, měla vyjadřovat mimo jiný právě to dobový vědomí hroucení určitýho řádu a očekávání, jestli náhodou nastane nějaký jiný. Jo, ale ty spory právě mezi protestantama, katolíkama, císařem a papežem, to byla velká změna v myšlení a v... Ne, že by to dřív, teda ty protestanti tolik nevím, a husitů, teda o 100 let dřív, ale že by to vůbec nebylo. Ale to 16. století bylo v tomhle přelomový, ale zároveň třeba Bachtin mluví o 16. století jako o období takzvané karnevalové kultury. O období, kdy se, že jo, psal věci Cervantes, což není vážná literatura, ale taková karikaturní, groteskní. Psal Rabelais, Gargantu a Pantagriela, to je taky groteskní literatura. Komedie od Shakespearea jsou taky groteskní. To znamená, ta monstrozita hrůza je vždycky jakoby narubou té grotesky. Peter Brechel, čili Bruegel, maloval obrazy v 16. století, které jsou takovýma divnýma, groteskníma s rostlinama. Já nikdy nevím, jak se to píše a čte. Jo? Peter Bruegel. Vlastně i Hieronymus Bosch je ještě doba, která do tohoto spadá. Velkým sběratelem Hieronyma Bosche byl španělský král Filip II., který byl sice ortodoxní katolík, ale přitom sbíral něco, co vypadalo, co nikdo nevěděl, jestli je to jako náboženský obraz, anebo jestli je to naopak jako blasfémie, obskurnost. Si tím nikdo nebyl jistý, co tím ten Bosch myslel. A tak, to všecko je tahle ta doba. Ta doba prostě fantazí,
ta doba monster na obrazech teda. Ta doba v úvozovkách karnevalová, ta doba tý odvrácený jeskyňovitosti a tak. Tak, tyhle ty různý věci. Ono to sice jako může být o pekle a pokušení svatého Antonína a tak dále, ale Bůh ví, jestli to máme brát jako... taky u těle těch malířů nikdy nebylo úplně jistý, jestli je třeba neupálí jako heretiky. Oni to sice vždycky vysvětlovali, že to je naprosto jasný, že toho mnicha tam namalovali jen tak, aby jako podpořili nějakou morálku, ale taky to mohlo být braný jako výraz heretismu. No. Ale většinou je neupálili, protože to začal sbírat nějaký významný panovník, tak to prošlo. Ještě Gojovi to téměř neprošlo o 300 let potom, že jo? A podle toho pak natočil film Forman Gojovi přízraky, kdy ještě Goju téměř na konci 18. století chtěli upálit inkvizičně, že jo? Protože mysleli, že je heretik, ale nějak se to uhrálo, nakonec se to uhrálo. Tak tohle jsou taky taková ta jeskyňovitost, určitá jako metafora, a teďko k nějakým jako doslovnějším jeskyním. Tak, ku příkladu, hrobky. Hrobky jsou taky takové pěkné jeskyňky. Tohle je náhrobek jednoho papeže Alexandra, nevím kolikátýho, v Římě od barokního sochaře Berniniho. Nahoře je ten papež, modlí se, vztahuje se k tomu transcendentnu, pod ním samozřejmě čas se naplnil, hodiny s pískem se dosypaly, smrťák drží tady tu drapéry a tady ten temný vchod do toho, do té hrobky, do toho, jak se tomu říká, pod kostelem je krypta, do krypty, a tam už není žádná zdobnost, tam už není žádný okna, zdobený světla, sochy, tam už je ta jeskyňovitá temnota té smrti. A teprve před tím posledním soudem z mrtvých vstání se zase vstává a teďko se bude čekat, jestli je to spasen nebo zavržen a tak. Jo, takže ta jeskyňovitost té krypty, a tohle je ten vchod do té jeskyňovité krypty. Známá krypta, vyzdobená přímo kostmi, je kostnice v Sedlci u Kotné hory, kde jsou z těch kostí přímo udělaný reliéfy v pozdním baroku, takový, dneska to vypadá strašně morbidně, ale v tom pozdním baroku to bylo vlastně jako důraz na to, aby lidi pamatovali na tu smrt, pamatovali na to, že pak teprve přijde to zúčtování, podívejte, tady jsou všude ty kosti, a jestli jako se ty kosti obalej tím masem a půjdou do toho nebe, nebo do toho pekla, to se uvidí. Takhle teda, to je tak, myslím, že z mrtvých stání tělesné je u katolíků, u evangelíků, myslím, že ne, tam to není, nebo ono se to pak různí, nevím, jak to mají ultrakristi, kalvíni, luteráni, to má každý nějakou jinou představu. No dobrá, ale tady trošku je to vchod do té jeskyně, do té krypty. Tak, tady máme ještě pár záběrů z toho kabinetu doktora Caligariho, kdy ten ovládaný, manipulovaný somnambul unáší tu dívku, jako manipulován tím zlým doktorem Caligarim. On se později, ale to nebudeme teď rozebírat, tak to jsou zase ty hroutící se nepevné prostory. Tady i když jako sedí nějaký ten hrdina, který se zamiloval do té dívky, kterou mu unesli, a ten somnambul ho teda zapíchnul nožíkem toho hrdinu, tak má i to svou pracovnu, takhle jako jeskyňovitě pojednanou, to okno je taky takový nepravidelný. Jenom ten nábytek se úplně nepoved. Nábytek zřejmě nesehnali dostatečně pokroucený, tak ten je nějak pořád pravouhlej. No, já bych viděl, že i ten nábytek by se měl víc kroutit teda. No, dobře, no, tak nábytek se nám nějak nekroutí. Tohle je takový zajímavý náhrobek v Citicích, nevím přesně, kde to je, náhrobek, který je horníkům, jako na paměť horníků, neštěstí v dole, kdy tam spadla teda šachta, ta výdřeva se zhroutila. Tak je zajímavý, že třeba i právě na těch náhrobcích občas se může vyskytovat to mezi tím nahoře a dole. My jsme to vlastně viděli i na tom náhrobku toho papeže Alexandra. Tam bylo to nahoře a dole. Ale u těch horníků to nahoře a dole je o něčem trošku jiném. Tady je to neštěstí v té jeskyni, jakoby, nebo, a tady je to na tu paměť, na tu věčnou paměť. Tak, dobré.
Co tu máme dále takového instruktivního? V moderním umění mohly jeskyňovitě vypadat třeba určitý instalace surrealistických výstav. Surrealisté často neinstalovali výstavy tak nějak pravidelně, přehledně, ale udělali tam třeba takový pavučiny, nebo tam nechali zhasnuto a dali lidem jenom baterky, ať si svítějí. A ať do sebe vrážejí, ať vždycky upadnou a tak, jsou na surrealistické výstavě, tak tam se počítá s tím. Nebo jindy třeba zavěsili od stropu pytle s uhlím, aby to tam bylo cejtit i tím uhlím, ono je i cejtit, že jo, to uhlí. A bylo tam zase tak pološero. Jo, tak ty surrealistické výstavy taky dělali takový nepravidelný, fantaskní, potemnělý prostory, který ovšem mnohem víc probouzeli imaginaci. Lidi sice moc neviděli na ty obrazy a na ty sochy, ale o to víc byli vtažený jakoby dovnitř. Dovnitř, do toho vnitřku, do toho interiéru. Ta jeskyně je o tom vtahování do toho interiéru. Tak. No. Kde máme ještě nějaké dobré vtahování? Třeba pomník spisovatele Julia Zéra, kousek od Belvedéru, když se jde k Pražskému hradu, tak je samozřejmě ty postavy z té jeho literatury, z těch jeho knih, jsou zase hezky v jeskyňce. Julius Zéra je tady nahoře, na té plaketě kovový, tady je jeskyňka a tady byla ještě fontána. To už bohužel dneska nefontánuje, to už samozřejmě se o to nikdo nestará, ale ten Julio Zéra byl zase považovaný za takového strašně zajímavého, symbolistního spisovatele, který má témata i jakoby z té historie a z toho tajemná a podobně. Proto se vlastně ta témata těch jeho literatury tak jako vynořují z těch jeskyň a zase jako kdyby člověk mohl vstoupit do toho prostoru k ním. Ten čtenář či divák by mohl vstoupit dovnitř a tím vstoupí do světa Zérovy literatury. Tak to je, tam se můžete věc podívat, je to u zastávky tramvaje 22 Chodkovy sady. Tak tam v Chodkových sadech za křovíčkem je takovýhle pěkný pomník s jeskyní. No, potom takový jeskyňovitý věci vytvářel třeba v 18. století grafik Piranézy ve svém cyklu, kterým sice říkal jako fantastická vězení, karčery, ale jsou to labyrinty, jsou to takový labyrinty temných chodeb, temných schodišť, nějakých lan, nějakých trámů, jsou to takový, ne, jako jeskyně je vždycky taky labyrint, jeskyně není, že vejdete, máte tam jednu tu síň, prohlídnete, jdete pryč. Tam se je spleť chodeb, ty speleologové se často ztratěj, a když stoupne voda, kvůli tomu, že venku prší, no tak tam bohužel i zahynou. To je labyrint. Jeskyně je skoro vždycky labyrint. Jo? Takže i tyhle ty labyrinty, fantastický od toho Piranéziho, mají takovou tu jeskyňovitost. A on Piranézi taky vytvářel cyklus, který mu říkal Capriccia, čili rozmary, obrazy něčeho, co nemá být pojmutelný rozumem, ale právě citem a emocí. To jsou ty rozmarné, kapričiozní obrazy. Podobně třeba Goya, tomu říkal Los Caprichos, protože ten to říkal španělsky. Capriccio je rozmarný nápad, idea, fantazie, fantasknost italsky. Capriccios je to španělsky a česky by se tomu řeklo nějak jako fantasmagorie, fantasma, fantastika, něco takového. Jo, tak to jsou třeba od toho Piranéziho, ty Capriccios. A vždycky jsou to takové labyrinty, spleti, nepřehlednosti, tam se noříte mezi různý fragmenty, takhle nevypadá Řím, takhle, jo, tak vypadá prostě vnitřek Piranéziho hlavy. To nebyl osvícenec, klasicista a tak. To už byl preromantik, který právě bloudil těmi vnitřními labyrinty, narážel tam na stále nová a nová překvapení, výjevy a spol. A byly to ty labyrinty a ty jeskyně, kde z těch temnot se najednou fantasticky vynořovaly ty nové tvary, který ten pračovek by si tam domaloval toho bizona a ten Piranézi si tam domaloval nějakého jako kvazi antiku, no. Tak, takže to je taková jeskyňovitost u Piranéziho a budeme asi končit, že? No, oni v podstatě... Kdy? Jo, dobrý, tak děkuju. Tak v podstatě dosti jeskyňovitý je i vrcholný dynamický katolický baroko.
ať už v Čechách, Bavorsku, v Rakousku, to, čemu se říká dynamický barok, nebo radikální barok se tomu říká. Ta architektura barokní se vždycky vlní, je nepravidelná, tohle je ještě moc statický. Ta zeď kostela nemá vypadat jako zeď, ale má vypadat jako záclona nebo jako závěs. A ta klenba taky, která se rozhrne k těm jiným světům, taky se vlastně nemá to být zase pevná zeď, ale má to být závěs, prostupný závěs. My si tady ukážeme něco jiného, něco přesvědčivějšího. Tak u nás se tomu věnovali samozřejmě Dinzenhoferové a Santini a v Itálii hlavně Borromini, nikoli v Bernini. Bernini ten dělal ten náhrobek a to byl hlavně sochař. A Borromini byl hlavně architekt. Jmenovali se sice skoro stejně, ale jo. Tak už ta fasáda měla vypadat jako něco, co se vlní a čím prostoupíte, co rozhrnete jako závoj. To není klasická architektura, která klasická architektura má vypadat stabilně, stále, staticky. Když to tohle vypadá, že buď to spadne, nebo to zrovna odvane vítr, nebo přijde člověk a odhrne to. A stejně tak, jako odhrne stěnu, tak odhrne klenbu a uvidí zase k těm dálavám, transcendencím a tak, to nejsou jako žádný pevný, neměný formy. To jsou vlnící se tvary, nepevný, proměnlivý. Není to žádná, vlastně to není architektura, protože to, jak si Řekové představovali architekturu, ono to arché je jednak původ, a jednak to může znamenat i oblouk, ne? Něco, co drží, co je sklenuto a co drží, něco stabilního. No, nějakým způsobem se i ten termín architektura vztahuje k představě stability, stálosti, neměnosti. A barokní architektura, ta katolická, ta měnlivá, ta dynamická, to takzvaný dynamický baroko, se vztahuje k představě nestability, nestálosti, proměnlivosti, časovosti, konečnosti, konec konců, protože jde o to, že tohle skončí a nastane ta věčnost, že jo. Tak, je to úplně jiný pojetí. Takže z pohledu jako klasika, baroko není žádná architektura. A potom proto v 18. a 19. století si modernější architekti baroko strašlivě protivili. Říkali, to je odporné. To se musí všecko zbourat, všecko pryč. A nejenom teda stavby, ale i sochy barokní, protože právě se vlnějí jak ty jeskyně. Jo, jsou nepravidelné, mimo jiný. Jsou nepravidelný, nestálí. Třeba v 18. století klasici nebo neoklasicisti navrhovali, že by se měl trošku jinak pojednat Karlův most. Jsou na něm ty barokní sochy, ty odporné, dynamické, vlnící se, konečnost a časovost připomínající sochy, tak se navrhovali, že si všechny vyhodějí. A místo toho se tam dají jenom takový dva velký jehlany evokující trošičku pyramidu. Ty měly být uprostřed. Ale hlavně vyhoďte to baroko. To přeci, to je zrůdnost, to byla monstrozita. Pro ty klasicky uvažující lidi, ale i pro ty moderní, bylo baroko monstrózní. A milosti se mu dostalo teprve až vlastně v avantgardní době, naschranou 20. a 30. let, kdy i to moderní avantgardní umění bylo z pohledu určitých jako těch klasicky uvažujících lidí monstrózní. Takže s tímhle si jako ta avantgarda a baroko mohli podat ruce, protože v obojí bylo trošku považovaný za takový jako ten výstřelek, excentričnost. Jo? Každý. To klasické mělo být to dostředné, to do toho centra jít a o to centrum se opřít. A to barokní a avantgardní bylo to excentrické, unikající. A ten manierismus byl taky excentrický. Ten obraz manieristický vypadá, že najednou jako jde pryč z obrazu, jde pryč z rámu, jde pryč z plochy, uniká. V manierismu máte samý diagonály, který evokují jako unikání z toho vymezeného prostoru. V klasické renesanci máte rovnostranný nebo rovnoramený trojuhelník, kolmici, pravý úhel, přesně perspektivu. Jo, ale manierismus je pryč. Jo, excentričnost. A jeskyně svými formami a ty jeskyňovitý architektury a ty jeskyňovitý fantazie,
jsou excentrické, což může pro někoho být strašný, protože si říká, to nemá žádný řád, to nemá žádný střed, jak je to excentrický, tak je to nestabilní a tak, ale pro někoho to zase může být zdrojem těch fantazií a těchto těch věcí. Tohle je dadaistická jakási jeskyně od Kurta Schwitterse, dadaisty, který to nazýval Merz, Bau, Merz, stavba. Slovo Merz pochází z německého slova Komerz. On jenom škrtnul to Komerz, dal tam jenom to Merz jako nesmyslné slovo, jako dada je taky nesmyslné slovo. No a připomíná dětské žvatlání. Tohle je taky nesmyslný. A pak dělal Merz obrazy, slepený třeba ze starých plakátů, roztrhaných jízdenek, reklam, odpadků. Merz objekty, zase slepený z odpadků, plakátů, vyhozených věcí, starých hrnců. A Merz architekturu, kde takhle zase lepil různé věci k sobě, udělal naprosto nepravidelnou architekturu, on tam myslím i bydlel teda, jenže to měl v Hamburku a za roce 44 nebo 45 mu to tak trošku jako spadlo při bombardování, ačkoliv on byl ten takzvaně zvrhlý umělec, on byl na indexu, on dělal to, to zvrhlé umění podle nacistů, ale nezabili ho, ale za to mu spadnula Merzbau, ale v 60. letech se udělala kopie. Takže Merzbau je znovu jeskyňovitá, dada jeskyně znovu. No, nebo ten poustevník před jeskyní, že jo, tady sedí poustevník, mluví s druhým poustevníkem, je tam zase krásně ta skála a ta. Tohle je barokní obraz, krásný, poustevnický. Ještě by tam měl lebečku a tak. Tak to by asi stačilo, sice to nebylo moc. Jo, nebo svatý Jan pod skalou, tam ten je přímo postava toho svatého Ivana, poustevníka, který tam poustevničil dole v kryptě, socha. A tady je vedle takhle ta jeskyně, kde poustevničil, tam je i ten jako zázračný pramen, nad tím je postavený klášter, nad tím je skála a nahoře na skále je velký kříž. Všecko tam je. Tak tam si udělejte výlet. Svatý Jan pod skalou je docela pěkný, ačkoliv tam teda poustevničil svatý Ivan, ale ten kostel je zasvěcen, myslím, že svatýmu Janu Křtitelovi, nebo tak proto se tomu říká svatý. Je to u Karlštejna, kousek od Karlštejna. Tak hezky v jeskynce je tam poustevník pořád. Teda socha. No, máte k tomu nějaký nápady k jeskyňovitosti? Tak je to o té nepravidelnosti, o těch jako klišovitých opozitech tmy a světla, rácia a emocí, nějaký klasičnosti a neklasičnosti, o tom jako interiéru a exteriéru. Tohle všechno s tím dnešním tématem souvisí, o tom jako, co je vidět na povrchu, co je vidět pod povrchem, o tom pomyslném zákulisí a o tom, co je jakoby na té hlavní scéně, o tom, co se skrývá a co je jako otevřené pohledu v každý chvíli. To má jako řadu věcí, na které se to dá zobecnit, že jo? Jo, nemusím teďko nějak říkat, co vás napadnou. Jo, ale sami jeskyně, sami o sobě jsou fascinující. Už dlouho. Tak. Tak vám děkuji za pozornost. Máte něco k tomu? Nebo? Ne? Ne? Tak já asi vypnu tu nahrávku. Tak děkuji moc. Mějte se krásně, vypínám nahrávku a naschledanou.